Malíř Michal Janovský je silnou osobností s mnoha vnitřními světy. Já si nemím vydržet tu jednou tématu. Já rád skáču z jedno na druhý, mám rád takovou tu jakože hezkou stránku toho člověka, to jsou hezký ty holky. A pak to jsou takový ty ostřejší témata, kde jsou ty už chlapi trošku drsnější. Myslím si, že i v té technice to je, jakože kontroluji ty tahy a opak, že mám rád občas trošku ulítnout, kde jsou drsný, rychlý, syrový tahy a nepřemýšlím na to, jestli to je líbivý nebo ne, prostě to tam nějak vyroste. Kromě techniky a dokonalé znalosti lidského těla a přírody bývá pro malíře nejtěžší najít téma a náměty pro jednotlivé obrazy. V případě Michala Janovského to však neplatí. Ono to chodí samo, jakože chvilku rád jsem u toho hezkýho, jemnýho a pak si chci trošku vyřádit, dostat ze sebe trošku nějakého toho démona nebo ďábla. Janovský maluje od malička, ale své tvorbě se začal intenzivně věnovat až vlastně docela nedávno. Až před 3 roky mi dala žena k Vánocům pastely pod stromeček a to jsem dokonce byl nespokojený pod tím stromečkem, jakože proč pastely zrovna, mě nebavěj, ale tak nějak to celé to odstartovalo. Knup Gallery prezentuje už několik let známé české umělce, ale objevuje i mladé, dosud neznámé talenty. Michal Janovský vystavuje své obrazy nejenom prvně v Praze, ale vůbec poprvé ve svém životě. Michala Janovského já jsem poznal před relativně nedávnou dobou, ale v momentě, kdy mi ukázal své první práce, shodou okolností to byl ten triptych, který tady vidíme na pravé straně, tak jsem věděl, že ten člověk je řemeslně velice nadaný. Tamhle na druhé straně tyhle ty věci těch polonahých pánů, to mi opravdu hodně baví, jako že bych na nějak něco rád zkusil u sebe v ateliéru, takovouhle aranžovanou jako fotku po mým stylu. Musím říct, že mi to jako inspiruje teda hodně. Výstava nazvaná Kontrasty potrvá v pražské Knup Gallery do 28. února. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.